Máme problém. Uvolnil se ten velký kmen. Dobrýko, ty se hocí pastě, pojď za mnou do vody. Cože? Proč? Protože když ho pustím, tak hrozí, že rozbije sklo. Já to by tady bylo celkem potopa. A tenhle ten plast nebude rybám vadit? Tohle ne, tak pojď. No. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.